Dnešní díl čtvrtletníku Uherskohradišťské nemocnice představí anesteziologicko-resuscitační oddělení, které často známe pod jednoduchou zkratkou ARO. Jeho součástí je také následná intenzivní péče. ARO se stará o pacienty v kritickém stavu, kterým selhávají životně důležité funkce. Ty důvody, proč pacient vlastně bojuje o život, mohou být vícečetné. Jsou to různé druhy poruchy vědomí, z důvodu kraniocerebrálního poranění, čili mozkového poranění, krvácení do mozku, různé typy metabolických poruch, septické stavy. Dalším důvodem, proč pacientovi selhávají životní funkce, je porucha ventilace, čili poruchy dýchání a neposledně poruchy oběhu a srdce. Co se týká našeho pohledu, tak nejčastěji musíme mít zajištěné dýchací cesty, stabilizujeme pacienty stran oběhu, aby měli dostatečný tlak okysličení. Paradoxně hlavně léčíme klidem, to znamená, že ty pacienti jsou uspaní, tak aby neměli bolesti, aby nějakým způsobem netrpěli. Nedílnou součástí činnosti oddělení je zajišťování anesteziologie, tedy lidově řečeno uspávání pacientů při operacích. Jedná se o vhodný výběr typu anestezie, míru dávkování i dohled na pacienta v průběhu operace. Součástí oddělení jsou také lůžka následné intenzivní péče. Právě sem směřují pacienti, kteří se z kritického stavu dostali do stabilizovaného stádia, zatím u nich však nedošlo k obnově některé z životních funkcí. Každého pacienta vlastně monitoruje ty jeho životní funkce. Monitor, který je u každého lůžka, na každém boxu, které jsou svedené do dvou centrálen, které my máme vlastně u svých pracovních stolů, takže jsou 24 hodin vlastně pod dozorem. Je to celková kompletní ošetřovatelská péče, jak spolupráce s lékaři, tak je zde významná spolupráce s nutričními terapeuty, s fyzioterapeuty, protože naši pacienti každý den rehabilitují, na to je kladen veliký důraz, a pravidelně se polohují. Všechny části oddělení sídlí v současné době na jednom místě, tedy v patrech centrálního objektu. Myslím si, že naše zdravotnictví, naše péče i péče v Uherském Hradišti, myslím v Uherskohradišťské nemocnici, je na velmi dobré úrovni. A dokonce bych řekla, že v některých oborech a v některých systémech i předčí tu úroveň v Rakousku, kde jsem měla možnost být. Celkově můžu říct, že ta úroveň zdravotnictví v Česku je na vynikající úrovni. Horkou novinkou se může pochlubit porodnicko-gynekologické oddělení. Jedná se o laparoskopickou věž, díky které mohou lékaři pacientky lépe a snadněji vyšetřovat i operovat. Věž v hodnotě 2 miliony korun nemocnice zakoupila z finančního příspěvku nadace Via Fortuna. Další z kategorie novinek je změna prostor kožního oddělení. To se z budovy interny přesunulo do hezčích a modernějších prostor takzvaného skleňáku. Jednodušší to máme v tom, že máme třeba vybudovaný teď nově i zákrokový sálek, na který jsme docházeli původně dvakrát do týdne, takže teď to máme všechno na jednom patře, takže pacienti nikde nemusí přecházet. Je to pro ně jednoduché, že všechno máme na jednom místě a hlavně i ty prostory jsou přece jenom už modernější a ta odezva těch pacientů je teďka velmi kladná. Pacienti mohou už několik měsíců využívat možnosti, které nabízí nemocniční prodejna a půjčovna zdravotnických potřeb. Kromě nejrůznějších kompenzačních pomůcek, punčoch či zdravotnické obuvy, tady zájemci najdou polohovatelná lůžka nebo vozíky. K novinkám se řadí také špitalské taxi. Jedná se o speciální placenou službu, kterou mohou pacienti i jejich doprovod využívat k cestě z a do nemocnice. Taxi je možné objednat každý pracovní den od 6.30 do 15.30. Cena 15 korun za kilometr, nástupní poplatek 10 korun a minuta čekání stojí 3 koruny. Nemocnice má na svém kontě další benefiční koncert, tentokrát s herci Slováckého divadla a muzikálem Pokrevní bratři. Díky sponzorům a velkému zájmu veřejnosti se podařilo získat 120 tisíc korun. Další beneficí bude tradiční adventní koncert 17. prosince v kostele svatého Františka Xaverského v Uherském Hradišti.